Krásný den je 24. srpna 2021 a poslední natáčení rajčat. Abyste viděli, jak v tuto dobu u mě vypadají rajčata. Listy jsou poschlí, přišel jejich čas, takže to pomale odchází. Není na nich plíceň, jsou pěstovány v truhlíku. Vidíte, i tráva krásně roste. A tady jsme už rajčata trhali. No, tak půjdeme dál. Tady je favorita. To je ta nejlepší, to je to nejlepší rajče, který už dělám snad, já nevím, 15 let. Je to rajče roubovaný. Podívejte se, kolik výhonů. Jedna rostlina, kolik má výhonů. Favorita, to je asi jednička mezi tady těma malýma rajčatama. Pak jsou tady tomberry rajčata. No úplně super, sladěvčky. Byly zelený, pak začaly listy odcházet a takhle se to odkrylo. Tady je jedna rostlina. Podívejte se, co má výhonu. Teď je to jenom otrhat. Tak přejdu k další. Tady je taky tomberry. Tomberry yellow. Listy poschly. Bylo to zelený. Plody nebyly vidět. A podívejte se, jak se to nádherně odkrylo. Listy poschly. Takže vůbec jsem si s tím nedal žádnou práci. Čtyři rostliny. Tady to trošku odkryju ještě, aby jsme mohli nahlídnout ze spodu. No to by byly rajčátka k televizi. Místo nějakých lupínků a bramburek, tak tady takhle si pěstovat malinký rajčátka. Přenesu je opatrně do skleníku, jestli to půjde a nebo na to dám střechu, aby na ně nepršelo. No tady vidíte taky favorita, jedna sazenice. Podívejte se, ta délka, 1,50 m. Tady jsme v tom, z toho trhali už plody. Tady je ještě jmenovka, favorita. Já si myslím, že je to úplně nádherný. Plody jsou krásně zralé a jsou sladké. Tady je 10 rajčat v jedné nádobě. Tornádo. Už jsme tolik plodu otrhali a pořád je to plný. Tady to je bíčí srdce. No, bylo to na ukázku pro lidi, tak to tady tak jako pohnilo. Tak teď se to vyhodí na kompost. Tak to ještě všechno takhle projdeme. Tomberry. Red, tomberry, yellow. To je jedna rostlina. A pak je tady ještě jedna rostlina. Taky roubovaná, ale to nevím, jaký je to rajče. Takže plodu je veliká spousta. A tady jsme se dostali k rajčeti. To je rajče cookie. Je to takový žíhaný. Velice si to chválí zákazníci. Tady to rajče dostalo plíseň. Jedno jediný, jedna sazenice, nebo dvě sazenice respektive. Tady přišla trošku plíseň, ale zase ne tak, aby je poškodila. A vidíte, a vedle jsou další rajčata a plíseň tady není. Takže to není přenosný, je to nabitý rajčatama. Co s tím budu dělat? Tady zas rajčata. Tak teď to musím, zpracovat se to nedá. Já to vlastně dělám kvůli takovému výzkumu, abych já si zjistil,
co všechno se dá udělat a kde vznikají nějaké problémy. Letos na rajčatech nebyly žádné problémy. A tady třeba, když se podíváte, tady je to, ty rajčata stály, byly zpřímeny, nebyly nahoru, a potom to váhou se tam takhle zlomily a tady mají plody. Tak se to polámalo a visí to dolů a je to nabitý plodama tady. A žádná plíseň. Letos jsem to nechal všechno na divoko, listy takhle poschly, tím se to odkrylo a rajčata můžou pomale dozrávat. Nahlíže takhle dovnitř. Co to je rajčat? Nikdo je nechce. Tady je býčí srdce. No, tady favorita. Takže to jsou poslední takový ty rajčata, které jsou v nádobě. Tady jsou dvě bedny rajčat. To si odváží jedna moje zákaznice. A já se ještě vrátím. Takhle to projdu zpátky. A dostal jsem se k rajčatům, které jsou vysázeny v nádobách Berberis. Berberis uno, duo a trio. Pojďte se, tady jsou ty debilní vložky, to jsou samozavlažovací nádoby Berberis. To vymyslel mladý český designer, který v životě nic nevypěstoval. Takže vložky jsem vyhodil ven, dal jsem tam tady to karipletivo, takovou konstrukci jsem udělal. Podívejte se, těch rajčat. Takhle s tím zatřepu, nic se neděje. Je tady vysázených 9 rajčat roubovaných. Podle to jsou býčí srdce. Taky to už začíná pohnívat. No a tady jsou 2 rajčata roubované. Podívejte se, co toho je. Ale důležitý, že ty rajčata, tam by tam měla být jedna tyčka, jedno rajče. Já tady mám 2 rajčata a je to puštěný každý na 2-3 výhony. No a proto je toho tady plno. Takže takhle jsem předělal Berberis nádoby, který vymyslel mladý český designer, který v životě nepěstoval kytky ani zeleninu, ale přitom dokáže vymyslet samozavlažovací nádoby. A ten název Berberis. Tak to je všechno, co jsem vám chtěl ještě ukázat kolem rajčat. No a teď už se budeme těšit na příští rok. Tak se těším v Boskovicích. Naschledanou.